Dámy a pane, tady vás vítám u dnešního videa. Dneska jsem vám chtěl oznámit, že jsem přestal pít pivo. Ne, dělám si legraci, to bych v životě neudělal. Na zdravíčko, každopádně jde tady o něco mnohem vážnějšího. Pokud koukáte na streamy na Susfuska nejlepší lespa, vy nekoukáte na streamy? Pokud totiž na streamy koukáte, tak určitě víte, že se mi rozbila moje herní židlička. Byla to pro mě velká ztráta. Ale naštěstí jsem ji měl pořád ještě v záruce, tak jsem ji prostě dovedl do datártu a oni mi ji vyměnili, teď už tady mám právě novou. Takže dnes si dáme unboxing mojí nové židle. Mezi tím, co jsem čekal na reklamaci, musel jsem si nějak poradit a dát si tady jinou židli. Samozřejmě nemám doma herní židle jen tak různě po baráku, ale máme tady normální židle, ale jestli jste někdy zkoušeli sedět u kompu několik hodin na židli, která je k obědovému stolu, tak vás trochu budou bolet záda a možná i prdel. Já jsem proto tuhle židli trošičku potunil. Tohle co, to je obyčejná taková stará židle. Prostě obyčejná stará židle a položil jsem na ní křeslo ze sedačky, já jsem debil. A položil jsem na ní tohle křeslo ze starý 120. Takže na tom jsem momentálně seděl, ono je to fakt pohodlný, mám to vyzkoušený, že ho ze svého auta, tak jsem věděl, že to bude dobrý. No ale teď už nastal čas dát si sem něco pořádného do takového pěkného studia, přece to je byla škoda. Hola, por favor! Omlouvám se, že tě ruším ve sledování mého kvalitního videa, ale zkus dát like dřív, než si naliju tady panáčka a vypiju ho. Ten je nádherný, který blázen by to třeba pil každý den. Máš like? Velmi správně, chlapče, velmi správně. Děkuji, já ti dál nechám koukat na toto skvělé video, když tak zapřemýšlej i o odběru. Měj se. Tohle prosím pěkně jsem tahal z obchodního centra. Je to tak velký, že se mi to ani nevejde dopředu, do kufru, do škodovky. Vezmeme si na to samozřejmě ten největší kuchyňský nůž, který v kuchyni najdete, nebo kdekoliv jinde, nevím, jestli máte kuchyňské nože jinde než v kuchyni. A my jdeme rozbalovat. Každopádně ještě vám řeknu takový fun fact. Já když jsem teďkon vyřizoval vlastně tuhle reklamaci, tak ten borec z reklamačního oddělení v datártu na Novodvorské viděl na TikToku moje video, kde vlastně o té reklamaci mluvím a ukázal jsem tam tu židlu z té škodovky, tak borec mě poznal a líbilo se mu to, tak to je fajn. Sápku z datártu, tímto tě zdravím. Tak jo, takhle to vypadá. Connect It, česká značka. Zatím teda nemůžu doporučit, protože první židla vodní se mi zničila po půl roce, takže tohle opravdu není spolupráce, ale je mega pohodlná, takže já jsem rád, že mi ji dali znova. Oni mi vlastně, já jsem jí byl točit reklamovat, a oni mi navrhli výměnu, což je úplně nejlepší možnost. Tak, první věcička, co tady máme tuhle s tou šestinou, raz, dva, tři, čtyři, pětinou, pardon. Je to fakt jako masivní kus, nějaký slitiny možná, to nevypadá jako plech, protože to je fakt bytelný. Tohle se rozhodně nebojím, že by se mi nějak porouchalo, tohle fakt ne. Zvedací mechanismus a operátko a nejlepší věc. Miluju bubenkovou folii, to je skvělá věc. Musím uznat, že v Connectitu si s balením dávají fakt záležet. Protože každá jedna součástka je obalená jak jen může a ještě má takovýhle ten takovýhle ten pěnivý plastík, aby se to opravdu nikde nepoškodilo, to je super. A takhle nádherně to teda všechno vypadá, když to tady mám rozložené. No a mě nezbývá nic jiného, než tady vzít tenhle ten imbus a jít to všechno smontovat. To bude sranda, panečku. Schválně, jak dlouho si myslíte, že mi bude trvat, než to všechno dám dokupy? Vaše tipy pište do komentářů a ten nejlajkovanější komentář nevyhraje vůbec nic, ale to je jedno. Budete mít ten pocit, že jste nic nevyhráli. Jako máte furt, no.
Teď už konečně. Oh my bože. To je super. Tak přesně takhle fajno, jestli tady chci po večerech ležet. Tady mít kočko holku, teda co? Tady je něco jinak. Ono, tam ta židle, co jsem měl předtím, tak šla vlastně úplně do rovné polohy. Že vlastně to pirátko jste měli stejně jak to, tu sedačku. Ale tady to už prostě níž nejde, než jenom takhle. Víte to? Takže oni mě vojali, pánové. Datárte, tohle si beru osobně. Nesete mě. Jako asi mi to nějak nevadí, asi to nebudu řešit. Protože takhle přece jenom se pořád leží úplně nádherně. Takže myslím, že to bude v pohodičce a nepotřeba se, aby to jelo až úplně dolů. Tak jo, jsem tady, židlička je na místě. To je všechno z tohohle z toho random vlogíku, unboxingu, něco takového. Židlička už je krásně na místě. Myslím, že tebe krásně sloužit. A já jsem ready na to jít si natočit nějaký skvělý let's play, protože mám docela chuť. A nebo zapnu streamec, tak dojdi na Susfuska nejlepší let's play, protože tam najdeš ty nejlepší let's play a taky streamy teďkon. Takže zatím, zdar!